Tak teď jsme u nás na Dukle na Střelnici a Šermírně, máme tady společný prostory pro trénink. A já střílím teďka vzhledem k drobnému zranění, jak často můžu, tak byl jsem tu i včera na takovou rychlejší střelbu. Dneska mám klidovou takzvanou střelbu jenom na sílu a na rovnováhu, na stabilitu. V té zátěžové střelbě je hodně důležitá rovnováha a stabilita, tak proto si to v tréninku, tady v tom klidovém tréninku, tak nějak děláme obtížnější, aby jsme to potom měli natrénovaný. Na Střelnici máme pro dnešek hotovo, tak teď se musím stavit ještě za masérem, nechat si uvolnit lejtka a potom rychle na bazén. Mám tam nějaký plavecký testy, tak ať to všechno stihnu. Vrcholový sport je v současné době věda a sportovci jsou pod neustálým lékařským dohledem. David Svoboda absolvoval během plaveckého tréninku několik odběrů krve. To jsou odběry pro naše funkční testy, aby jsme zjistili stav trénovanosti. Takže aby trenér mohl postavit odpovídající tréninkový plán teďka pro příští měsíc nebo příští dva měsíce pro přípravu na Evropu a na svět. Tak aby to bylo všechno přesně, tak potřebujeme zpětnou vazbu. První odběry byly před zátěží, v klidu. Tyhle jsou po zátěži, aby jsme zjistili, jak moc jsme unavený a kolik toho vydržíme. Ten test, který chodíme, tak jsou rozložený 225. To znamená o jeden bazén delší než závod. A mělo by to být, ta rychlost by se měla blížit rychlosti závodu, aby jsme zjistili, jak ten laktát tolerujeme. No. Takže jsou to vždycky 3,50 s velice krátkou pauzou a nakonec 75, aby toho nebylo málo. Nejhorší tréninky jsou ty, kdy toho je málo, protože to je ostře. Bylo mi dostatek sil na to, abych ještě jel do Poděbrad jezdit na koně, abych měl něco odskákat a pak se snad půjdu lehce vyklusat. Tady to je Korál, to je jeden z našich 4-5 koní, na kterých tady trénujeme v Poděbradech. A doufám, že bude mít dneska dobrou náladu, abych to neměl moc namáhavý. S ním to občas trošku díl trvá, než povolí, tak doufám, že dneska se nebude moc bránit a bude souhlasit s nějakým tréninkem, viď? Hele, no, ale hlavu jsem ti nevyčistil. Budeš v televizi, musíš nějak vypadat. Zrovna dneska to není úplně nejlepší, asi to vypadalo normálně, ale tady ten Korál, zrovna hřebec, on je takovej trhavý, že se trhá na skoky a jakmile trošku zaspím a nevezmu ho včas zpátky, tak se pak do kombinací třeba nevejdu někdy, nebo je to takový, takzvaně se říká, že mě vozí ten kůň, tak to jsem se snažil dneska celou dobu jako eliminovat a snad se mi to ke konci už dařilo docela dobře, ale je to s ním vždycky takový zápas trošku. Hej. Zhruba v 17 hodin skončil David Svoboda s tréninkem v Poděbradech a měl zhruba 2 hodiny na to, aby se přesunul do Prahy, převlékl a dorazil do Lucerny, kde měl premiéru film, ve kterém hrál hlavní roli. Zrovna ty olympijské chvíle můžu vidět jako do nekonečna skoro. Ty jsem ještě neokoukali, vždycky mi to připomene to, ten zážitek. Vnitřně to prožívám stejně, jako když se to stalo. To znamená, že jsem tak jako si vzpomínám na to, jakou mi to udělalo radost. Teďka jako v souvislosti ještě s tou přípravou, která tady byla naznačená v tom dokumentu, tak
si vzpomenu i lehce na to, co mě to vlastně stálo v té přípravě. A je to zpětně vždycky pocit dobře vykonané práce. Rio je dlouhodobý cíl a tam bych se rozhodně chtěl ukázat. Ještě budu ve věku, který bude na to vlastně úplně nejlepší, protože o pětibojaří se říká, že zdrajeme po 30, tak tam by mělo v Riu být 31. Takže jenom to zdraví a když budou podmínky stávající nebo ještě lepší, tak je cesta otevřená.